Čus, čus, vítejte u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na nejnovější budgetový telefon od Sony, Xperia L4. Hned na začátek je potřeba říct, že tohleto je opravdu super levný a dostupný telefon, který vás přijde všude na zhruba 5,5 tisíce korun, což je částka, od který se toho upřímně až tak moc neočekává. A proto musím říct, že jsem byl docela mile překvapený, jak to Sony dokázalo zvládnout. Takže jak na tom L4 ve skutečnosti vůbec je a na co si dát bacha, to se dozvíte po intru. Přiznám se, že Sony telefon jsem docela dlouhou dobu neměl v ruce, proto se omlouvám, ale tak úplně vám nedokážu říct, v čem se tady ta verze liší od té předchozí. Nicméně, co vám můžu říct, to jsou moje dojmy a jak se ten telefon mi vůbec používal. Začal bych vzhledem, který je sice trošku nudnější, ale rozhodně není ošizený. A to i přesto, že ve své podstatě se tady jedná o celoplastový telefon. Zpracování je skvělý a telefon nikde nevrže, neskřípe a díky zakulaceným hranám se dobře drží v ruce a nemá tendenci vypadávat, což je dneska docela dost velká výhoda. Plus je taky výhoda, že díky matnému plastu vám na zádech doopravdy nezůstanou žádný otisky prstů, který byste potom museli leštit tričkem nebo kapesníkem. Jestli jste si už ze záběru všimli, tak foťák je tady u tohoto telefonu zapuštěný dovnitř, což znamená, že nevyčouhává ven a tudíž, když ho máte na stole, tak se vám nevykla. Za mě rozhodně velký plus. Když to nějak shrnu, tak bych řekl, že vzhled je takovej typicky soňácký a ve své podstatě je to taková pěkná zakulacená cihlička. Asi jedinou inovací, jestli se tomu teda vůbec dá říkat inovace, je kapkovitý výřez na displeji, což je v roce 2020 docela, úspěch. Každopádně ovládání je kompletně na levé straně. Máme tady tlačítka pro hlasitost, postranní čtečko tisků prstů a power button, u kterého nechápu, proč je tak nízko dole. Uznávám, že zapínání telefonu je tak trošku jednodušší, ale na druhou stranu je to docela nepraktický a hrozně mi to překáželo. Jinak z další výbavy tady můžeme nalézt 3,5 mm jack pro sluchátka, USB-C pro nabíjení baterky a taky hybridní slot na dvě SIM karty, což si myslím, že na telefon v takovýhle cenové relaci je docela dobrá výbava. Display, ten je v celku obyčejný, ale i tak musím říct, že je dobře zpracovaný. K dispozici máme 6,2 palce velký LCDčko s HD plus rozlišením a filmovým poměrem stran 21:9, což z celého tady toho telefonu dělá takovou protáhlou nudli, dalo by se říct. Pokud jde o nějakou ochranu, tak bohužel nevím, jestli tady nějaká ochrana skla vůbec je, protože Sony to na svých stránkách nezmiňuje. A abych si ještě trošku rejpnul, tak tady nemáme vlastně ani žádnou dopředu nalepenou ochranou folii. Což je škoda, protože je to levný telefon a pokud tady není už žádný ochranný sklo, tak alespoň ta ochranná folie si myslím, že by bodla. To si myslím ale, že jsem trošku odbočil od tématu. Samotný displej je, musím říct, na svoji cenu vcelku dobrý, ale nalijme si čistýho vína, není perfektní. Když se podíváte na barvy, tak ty jsou takový vybledlý, nejsou moc přirozený a pokud jde například o svítivost venku na sluníčku, tak ta je docela špatná. Neříkám, že na displeji nic nepřečtete, ale rozhodně je tmavší, než by se mi líbilo. Přesto všechno je ale dostatečně OK na to, abych na něm bez problému sledoval filmy nebo brouzal po internetu. Upřímně, viděl jsem dražší telefony s horším displejem. Výkon na systém si myslím, že vezmu trošku hopem, protože tady v té cenové relaci není zas moc o čem básnit. Uvnitř L4 tepe srdce v podobě 8 jádra Mediatek MT6762, který je podpořený 3 GB operační paměti a 64 GB úložního prostoru. Na žádný velký vystartování to opravdu není a když budu upřímnej, tak se vám tu bude sedat i Pokémon GO. Takže pokud můžu radit, tak nedoporučuji žádnej velký multitasking nebo náročnější aplikace. Přesto všechno byl ale chod telefonu plynulej, což musím říct, že mě překvapilo. Takže i přesto, že je to levný telefon s nezrovna velkým výkonem, tak musím uznat, že je docela dobře optimalizovaný. Z hlediska operačního systému je to takový nemastný, neslaný. Xperia L4 běží na Androidu 9, což je sice starší systém, ale na druhou stranu je aspoň kompletně bez nadstavby, nebo to alespoň tak vypadá. Kdy a jestli se vůbec plánuje upgrade na Android 10, to vám bohužel říct nedokážu, každopádně systém je fajn. Nemáte tu žádný zbytečný předinstalovaný aplikace a jediná funkce, která stojí za zmínku, je boční snímač, což je takovej palcem ovládaný výběr těch nejpoužívanějších aplikací. Super nápad, ale nepoužíval jsem to. Jinak ale musím uznale potývat hlavou za Bluetooth 5.0 a taky za přítomnost NFCčka pro bezkontaktní placení. Telefon má baterku s kapacitou 3,5 tisíce mAh, která vám vydrží zhruba 1 až 1,5 dne, a to v závislosti na tom, jak telefon zatěžujete. I přesto, že ta baterka není zrovna největší, tak je docela dobře optimalizovaná a nemůžu říct, že z tady toho hlediska bych měl s telefonem nějaký problém.
Zajímavostí nakonec je potom, že telefon podporuje rychlo nabíjecí standard Power Delivery, což jsem tady v té třídě opravdu nečekal. Tak a dostáváme se k té nejdůležitější části, což jsou samozřejmě fotky, fotky a zase fotky. Mít u telefonu za 5 500 Kč trojitej fotoaparát, to si myslím, že chce slušnou odvahu. Máme tady hlavní 13-megapixelový snímač se světelností f/2.0, 5-megapixelový snímač pro ultraširoký fotky a 2-megapixelový senzor pro hloubku ostrosti. No a jak jste mohli za tady tu cenu asi tušit, tak ty fotky jsou poměrně špatný. Mají obyčejný barvy, postrádají nějaký hlubší dynamický rozsah a ani s ostrostí na tom nejsou zrovna nejlíp. Ale vzhledem k tomu, že tady máme ultra levný telefon, tak si myslím, že to je naprosto dostačující. Vzal bych si ten telefon k nafocení dovolený? Asi ne. Ale na Instagram, Facebook nebo prostě posílání fotek rodině a přátelům, to si myslím, že naprosto vyhovuje, zvlášť pokud nejste extra náročný uživatel. Video můžete natáčet ve Full HD při 30 fps a musím říct, že ta kvalita je podobná jako u fotek, docela dost obyčejná. Osobně jsem telefon k natáčení použil asi jenom jednou a de facto výsledek můžete vidět tady na obrazovce. Jak tady to video zakončit? Musím říct, že Sony Xperia L4 je v celku povedený telefon, který mě překvapil především svojí cenou a taky tím, co má uvnitř. Sice jsem během recenze dost brblal a pořád se mi něco nelíbilo, ale to neznamená, že to není dobrý telefon. Koupil bych se ho sám za sebe? To musím říct, že je docela těžká otázka. Na každodenní pracovní používání asi ne, na to není prostě dostatečně výkonný. Ale jako záložní telefon, první telefon pro dítě nebo budgetový řešení pro případ nouze si myslím, že to je víc než dobrá alternativa a určitě bych se nad tím zamyslel. Zvlášť teda pokud nejste náročný uživatel a stačí vám prakticky jenom telefonovat a sem tam se podívat na internet a sociální sítě. Tak pokud se vám tady to video na vskutku nižší třídu líbilo, tak dejte like, klikněte na zvoneček, taky dejte odběr, pokud jste ještě nedali a klidně napište komentář, to už je na vás. A já se budu těšit zase příště. Čus!